Tak se žádná. Dobrý den, dámy a pánové, dneska se zahrajeme Flumpties. Odebírejte prosím kanál. Prosím odebírejte kanál Viktorian FNAF, prosím. Tady snad uvidíte, jak dohraju jeden ending do Flumpties One Night at Flumpties 3. Ale musíme dohnat jiného tátu. Můj táta má hrozně moc odběratelů. Takže, jestli mi chcete pomoct, tak mi dejte odběr. Mám jenom jeden odběr, achýlo. Takže mi ho určitě dejte odběr. Moc mi tím pomůžete. Dáme tady třeba 5 lajků. Nebo 6, 10 lajků. Musíš tam dát hodně odběratelů. Prosím, dejte mi hodně moc odběratelů. Já fakt dost prosím. Potom mi kanál jde do trosek. Mám jenom jedinýho odběratele. A pár lidí zase nemám, ale jako mám jich málo. Takže prosím, odebírejte mi kanál, co mi chcete pomoct. To na mě každý. No, určitě se nám každý vykašlel. Potřebuji domyslet taky. Potom to jako tomu odběratele, protože jo, odebírejte mi kanál. Prosím, odebírejte mi kanál. Já fakt nepotřebuji ty odběratele. A budu stačit aspoň lajky. A jestli nechcete odběr, tak mi dejte like. Začnu to mě udělá radost, aby natáčet víc. Začnu natáčet už FNAFku, mám jich strašně moc. A nemám je nahráno. Takže strašně moc, jestli mi chcete pomoct a spolu překonáme tátu. Překonáme jeho odběratele. Protože já se chvilku snažím a já totiž nemohl natáčet videa. Nemohl. To prostě nešlo. Protože no spíš protože takhle. Táta smazal Flumpties 3. A proto jsem přestal natáčet. A proto jsem dlouho nehrál. Ale teď kouče to všechno v cajku. Já zase budu všechno hrát. A že tady na nic, takže pomocte mi, prosím. Strašně moc prosím, pomocte mi a ať překonáme to. A dejte mi hrozně moc lajků, prosím. Stačí mi lajky, to chci tak moc, nebo aspoň odběrat. Ale pokud dáme tady aspoň 3 odběratele, nebo bude stačit a budou vycházet videa. Každý den vyjde maximálně jedno video. A nebo jestli chcete, tak za den vydám 3 videa. Jo? Ale toto musí být 5 lajků. Jo? Nebo 5 lajků. 5 lajků a 5 odběratelů. 5 lajků a 5 odběratelů. A budu za den natáčet 3 Flumpties. A se spolu snaží překonat 3. noc, což je hardcore, no? Hardcore. Tak vám tady ukážu jenom tady ty 2 noci, jak to tak nějak dělat, abyste taky nebyli úplně začátečníci. A jak vám tuhle hru trošku vysvětlím. Vlastně, že tady musíte hrát, a když tam je ten pavouk, nebo co to je červenýho, tak nesmíte se jít ohřát. A když přijde do haly ten clown, tak na něj nesmíte fotit. Jo? A když no, to je tak nějak všechno. Když jsem přijde tam obdelník, jak vy vidíte, když
tady ten přijde, když tady ten zmizí tady z té teďka kamery, tak ho musíte vyfotit. A teďka. To jsem nečekal. No nevadí, tak tam zkusit ještě. No. Ale to jsem nečekal, tyjo. Jsem se ale lekl. Tak víte co? Dáme to zkusit ještě jednou. No, tak už to fakt dám. Vážně mi pomožte, já potřebuju dost pomoc. Protože... Já chci opravdu překonat svýho tátu. A nebaví mě to, jako když vidím, že mám to nestačí 5 odběratelů, takových 5 odběratelů a budu šťastný. A budou 3 hodiny, nebo 3 hodiny. Budou vycházet 3 videa denně. Jo? Budou vycházet. Ale prosím, pěkně tam 5 odběratelů. No to chci tolik, 5 odběratelů. A když tam bude 5 odběratelů, tak nemusím natáčet jenom hry a budu natáčet třeba reakce. Na FNAFku. Webku nemám. Webku, protože já neumím zapnout webku. Tak když tak mi do komentáře napište nějakou radu, jak zapnout webku na notebooku. Já to nevím, jak to zapnout webku. Mě to naučíte, tak mohu natáčet videa s webkou. Jo? A já vážně mi dejte těch 5 odběratelů. Lajku, tak mi tam můžete dát 4 lajky, no to je jedno. Jedno, kolik lajků tam bude. Hlavně, že já budu mít nějaké lajky. Bude to úplně super, ty. Já budu malý YouTube kanál. Možná budu velké, protože budu natáčet víc videa denně, ale nebudu tam funcis. Potom až spolu pokoříme 3. noc, tak nejdřív chcem dát video, protože ještě nikdy s námi kanál neviděli konec 2. noci. Tak teďka dáváme takový rekapitulování. Vím, že jste viděli jako video. 1. noc a 2. noc. A tady to video spíš slouží k tomu. My jsme si tak nějak popovídali. Jo? Protože to video jsem natočil hlavně kvůli tomu, že já mám opravdu problém s těma lajkama. Nebo spíš odběratel. Protože odběry zadarmo můžeš kliknout a kdykoliv zrušit. A pokud mi zruš, vždycky pokud jeden odběr mě udělá šťastný. Ano. Nebo mi tady sem dejte jako mě 3 odběry, je to jedno. Ale že tak to bude zrůstat, ano. A pokud tam budou 3, tak bude vycházet 1 video denně. Pokud tam budou 5, tak budou vycházet 3 videa denně. 3 videa denně. Ano, slyšíte správně, 3 videa denně. Tady na tom YouTube kanálu zatím tady nemám reklamu, protože já už zase. To nevadí. Tak zkusil to druhou. Ale jsem hrozně ve stresu teďka. Ale jako... Tam mě rozhodně. Takže... V příštím videu si dáme moc 2 a 3. Vím, že jsem si to první nedal. A teprve je prostě tak ano svůj den. Jo, uvidíme se u příštího videa. A čau. Čau. Já to myslím vážně, čau.